já chci omluvit své nadřízené. Ono to bohužel vyšlo tak nějak, jak říká klasik, na den přesně, že dnes je i zároveň zasedání rozšířeného vedení MŽP, takže jsem dostal tu důvěru nejen jejich, ale i organizátorů, protože mě zatím nevyhnali, abych tady něco řekl za Ministerstvo životního prostředí. Já bych chtěl hlavně děkovat, vynechám rodiče, štáb a podobně, a chtěl bych poděkovat zejména vám, protože Ministerstvo životního prostředí by opravdu chtělo poděkovat za všechny aktivity, které jsou realizované v rámci, řekněme, výzkumu a vývoje v oblasti životního prostředí. My si toho, nebo Ministerstvo životního prostředí si toho velmi váží, protože v současné době, já ji nazývám doba fejková, jsou opravdu kvalitně zpracované výzkumné, řekněme, informace a data v podstatě jedinou zbraní, kterou může Ministerstvo životního prostředí použít v boji s, řekněme, různými výmysly a při přípravě strategií, případně legislativy nebo v rámci vlastně každodenní činnosti, jak už tady vlastně Mirek Havránek říkal, jsou pro Ministerstvo životního prostředí zásadní. Takže opravdu děkujeme. Ministerstvo životního prostředí, věřte nebo ne, se opravdu snaží získat maximum prostředků, nebo nejen maximum prostředků na výzkum v oblasti životního prostředí, ale i, řekněme, zařídit co nejvíce komfortu pro vás jako výzkumné organizace, abyste se mohli soustředit na ten výzkum a nebyli zatěžováni, tomu doma říkáme, tanečky kolem. Takže nebyli jste vyrušováni, bohužel bez jakéhokoliv rozmazávání. Musím říct, že se to nevždy daří, ale snažíme se. Takže asi, abych začal trošku, nebo respektive skončil trošku pozitivnějc, tak vám popřeju plodnou diskuzi, hodně využitelných výsledků, výstupů v rámci konference a současně nám všem přeji, pokud možno, co nejvíce toho klidu na práci. Děkuji. Tak já děkuju. Tak máme tady nějaké dotazy. Je pravda, že MŽP se rozhodlo zrušit českou ekoznačku, nebo je to teda ta fake news? Teda je to v tiskové zprávě ministerstva, takže... Ano, tak pravda, možná se v poslední době máme řídit stejně jako u Švejka rozkazy, nebo respektive budou rozkazy rovny dle, tuším, teďka nevím přesně ten Zeitung, co zmiňoval generál ve Švejkovi. Zatím to není rozhodnuto, definitivně my jakožto odborný garant na Ministerstvu životního prostředí bychom chtěli tu ekoznačku zachovat, protože zejména s výhledem na novou legislativu upravující oblast takzvaných zelených tvrzení bude ekoznačka nebo ekoznačení, environmentální značení obecně hrát poměrně zásadní úlohu, to znamená, bylo by krajně netaktické se teď národní ekoznačky zbavovat, protože například současný text nebo té směrnice zakazuje vytváření nových ekoznaček na národní a regionální úrovni. To znamená, že ve chvíli, kdybychom si teď zrušili ekoznačku, tak už bychom novou v budoucnosti nemuseli vytvořit. Takže tak. Jo, děkuju. Já myslím, že těch netaktických věcí se tam děje víc, ale... Dotaz byl na tohleto. Když tak si necháme na diskuzi v kulárech. Děkuju Danovi a...